Petra svá přepásaná míti plazem, obu svou na nohách svých a hůd svou v ruce své. A jistě budete schvátáni, nebo jití jezd hospodinou. Vážení diváci, dnes jsme na faře, kterou navštívili Plastic People. My máme u mikrofonu jednoho z členů a dobrý večer. Dobrý večer. A já bych se ho ráda zeptala, jak jste přijali pozvání vlastně do takové stodoly, kde dneska budete hrát? K té stodole máme veliký vztah, ale zároveň bych chtěl říct teda, že tam to moravský turné, který vlastně jste vy, Přibyslav a Brno, se vlastně uskutečnilo díky jako podpoře knížete Karla Schwarzenberga, kterýho jsem požádal o nějaké jako podporu téhle akce a říkal mi včera, že by bylo dobrý, kdybych pozdravil lidi tady, kteří sem přijdou, že dneska nemůže přijít, já jsem ho sem zval a těšil jsem se, že přijde, hrozně nám pomohl s tím, aby se to vůbec uskutečnilo, protože ono to je technicky velice náročný projekt, že hraje tady dneska 25 muzikantů, který musíme taky, hraje tady spousta vynikajících muzikantů, který musíme taky třeba zaplatit. Jo. My jim nemůžeme říct, že jim koupíme dvě piva, jo. Nebo tři. Já se chci zeptat, jaký vy máte vztah Českomoravské vrchovině tenkrát z minulosti? No, mně se to líbí, je to jeden z krásných krajů. Samozřejmě máme tady vztah třeba přes našeho vlastně starého uměleckého manažéra a šéfa Ivana Martina Jirouse, který je z Humpolce, asi jak víte, že jo? Humpolce se narodil několik významných lidí. U Humpolce se narodil, jak se jmenoval ten skladatel, to mi musíte poradit, no. Takový ten, no, všichni to vědějí. No a pak se narodil Ivan Martin Jirous a taky Jan Zábrana, že jo, kterýho si strašně vážím. Blahoslavení, kteří šlačnějí a žízněji po spravedlnosti, nebo oni nasyceni budou. Blahoslavení milosrdní, nebo oni milosrdenství dojdou. Já se také chci zeptat, jak vlastně, nebo dříve, než Milan Hlasa zemřel, tak on samozřejmě skládal, kdo skládal po jeho smrti vaše písničky, nebo kdo skládá dnes? Dneska tam je jako výběr, něco skládá, třeba náš bubeník složil na takový výběr z textů Bruno Schulze, muziku, myslím, že pěknou, Eva Turnová, která hraje basu po Mailovi, složila taky něco, Kába taky skládá, no já myslím, že se to chytne a navíc teď máme geniálního skladatele, který přepisuje jako do té formy, v které to dneska hrajeme,
tak to přepsal vlastně z nahrávek Michal Lejtek a doufám, že ta spolupráce bude pokračovat a že to je člověk vybavený pro vážnou muziku i umí hrát rockovou muziku. Jsem dokonce s tím hrál jazz a hraje to všechno dobře a myslím, že to nějak má nějakou budoucnost. Proč zrovna tyhle písně s náboženskou tematikou? Tak já jsem ten text kdysi napsal s tím, že jsem byl požádaný mojí kamarádkou, která zrovna farářovala v Horních Počernicích, odkud jsem, jestli bych nepřednes nějakou báseň jako o Velikonocích, tak jsem napsal takový dlouhej text, který jsem prostřihal a přinesl jsem to potom Hlavsovi, jsem říkal, to jsem před kostele, Hlavsovi se to líbilo, Hlavsa zrovna koketoval s katolickou církví, no a říkal, tak já na to udělám muziku, no tak je to vzniklo strašně, věci vznikají jednodušší. Ale proč zrovna Agon Orchestra, který je vlastně obrovský, který čítá, nevím, 25 členů dnes, tak proč zrovna jste vybrali jeho? Basista, kontrabasista Agon Orchestra je jeden z původních lidí, který hráli první paše tehdy na Hrádečku u Havla a zároveň teď hraje s náma a zároveň teď hraje i s tím Agonem, takže to spojení bylo strašně snadné. Věci jsou v životě snadné, já si myslím, že to tak chodí. Jo. Je to takový trochu surrealistický pohled na život, ale když někoho budete potřebovat potkat a budete potom toužit, že ho potkáte, tak ho potkáte. To jedno, jestli ho potkáte na nádraží v Přibyslavi, nebo v Brně, nebo v Paříži, prostě ho potkáte. Peď se, dřív než kohou za to krát, zapřeš mě, zapřeš, ty jsi ta skála. Otče, nevydrželi bdít ani hodinu. Otče, otče, proč jsi mě opustil? Teď se teda zeptám, vy vlastně tady už končíte turné nebo pokračujete dál s pašiovými hry? Pašiové hry se budou hrát příští v Čechách a na Moravě, naposled v Brně. Pak pokračujeme, pak až v květnu to hrajeme. Jsme byli pozvaní na festival vážné muziky, což je zvláštní, do Victoriaville, to je nějaká malinká obec, kousek od Montrealu do Kanady a zahrajeme to v Kanadě dvakrát, doufám, jednou v Americe a tím končíme s tímhle projektem, protože je to velice náročný. No. Stíny v pusinách. Vtiskni do plátky. Pečeš v kameni. Hřeby s masovem. Praskne okovy, prožij věčnej sen. A kde vás mohou naši diváci ještě třeba vidět, potom až se vrátíte z Kanady? V
Z Kanady, až se vrátíme, tak vůbec nevím, tak začneme něco nového dělat a připravujeme s Agon Orchestra, připravujeme další projekty, které nejsou tajný, tak já o nich můžu klidně promluvit. Já si myslím, že člověk nemá nikdy v životě nic tajit. Připravujeme jednu operu, která se bude hrávat ve vlaku. Já mám dojem, že opera má mít takový začátek a konec, takže prostě mám základ jedno nádraží, z kterého vyjedeme a do toho dalšího nádraží dojem a zahrajeme tu operu a budeme hrát na jednom nádraží a pak na druhém nádraží. No a mezi tím budeme hrát ve vlaku a dirigent si může sednout třeba vedle strojvůdce. Takže my vám přejeme, ať se vydaří tento projekt dnešní, ať se vydaří samozřejmě projekt, který máte do budoucna naplánovaný a někdy příště se s vámi těším na viděnou. Taky děkuju za rozhovor. No. Mějte se krásně.